Zdravím, tady je Skanér 360 a vítejte u dnešní parodie na Patamata. A dneska je to parodie na Patamata, klíče ze seriálu Patamata, takže jdeme na to. Tak, ne, tak jo, tak rád jsem mě viděl, já tebe taky. Tak jo, čus. Jak ono je otevřít? Hej, Gen, otevři. To je. No, ty se zavkudu se vrátá, sorry. Mačky. To je buzerant. No, konec. Čau. No, projdeš, jo? Chápeš? Chápu, čus. Čus, tak zamknu, aby se mi něco nikdo nedostal. Ono zamknu. Bože. Musím vůbec, kde já ten klíč mám. Ježiš, co to je? Nůž, propiska. Tohle, hřeben, šroub, klíč, lízátko, dalekohled, voňavko, to si znamená řeče strčím. No, ale potřebuji. Ne, ty ve, co tam děláš? Mohli dám klíč a nevím, co je to. Prosím tě, tohle je klíč. No, dobrý. Čo se to je nemelový, vole. No, ty ve, to je nemelový. To je nemelový. Co jsi říkal? Nic? To je buzinám, co ty ve. No, to je si tam pro něj dojde, vole. Bože, ty jsi hůzík. No já se to nemůžu, no. Tak se neměl házet s tím klíčem, ty volečku jeden. Pojď mi volu. No, já teď to musíme vyndat, aby jsme se pro něj dostali. Tohle z toho sundám. Tak, no. Ta ze štory, to zkus tam pustit, vole, to zabiju. Dobře ti to jde. Ajk, půjč. Ty jo, já to mám pustit, ale jsem pustit. Ty vole, takhle se asi pro ten klíč nedostanem. To musíme vyndat ručně. To je. To nevydám. No, to je blbý. Slyšíme to kapesným nohem? To ne, obřízneš, to se zlomíš. No, zpravdu, no. No, čekaj, pro něco domů zaběhnu, pro tam... Pro hrábě. Šup. Teď tam můžu hodit celý. No. Kdybudu si domů ještě pro krump. Jo, ten to zvedne. No a uspat tam i ten krumpáč. Bože, tak si vezmu ten zvedák na auto. Tak. No. Já jdu pro tyč mezi tím. Jasně. Nějaká tyč se tady najde. Neříkej mi, že tady žádná není. Hodinky. Netíkají smlouvy. Tak. A ty kráso. To je tyč. Diamantní 300 metrů. Tak já jsem tady mezi tím připravil. Jo, ty vole. Kámo, tak tohle je tyč mega strikeová. A tady to přivážem. A jenem, zvedej. Jasně. Tady, vem to. Dobrý. Tak. Kde je? Já ho tam taky nevidím. Tak já tam jdu. Jasně. Tady jsou stračky a hovna. Chcem ty. Krumpáč. Tohle. A klíč. Ne. Tak co vyhrál, bo jsem ten klíč. Jo, ale on zase zahle tohle kanál. Už je zase tady. Bože můj, jaj, bože můj, ale tamhle. Na té první špršli. Zkusím tam pro nějak sám, to se pro něco lidí jdeme. Oj, dobře, já. Co tohle? Tak. No. Jo, mi se to zase karuka. A. Já. Já opustil jsem teď ten klíč.
jsem tam ten má. Fuj, máš pravdu. Konečně. Dám ho. Na. A dobré, děk. Nebo mě tady nechat blík. Tak já jdu tam. Hej, pomoc, ne. Pomoc mi. Pomoc. Hej, zombík. Pomoc, tady jsem. Já počkej, pomůžu. Jau. Jau, to je moje ruka, ty. Fakt ne. Počkej. No, hned jsem tady. No, už jsem tu. A zastrčí. No, a svojenku. Dobrý. Tak, ale jsem tady ven. Pojď. A já si. Tak. A je to tam. Já jdem tam. Tak. A je to tak. Tak si užij a doufám, že už to má spáno. Tak čus. Adios, amigos. Adios. Máš let skruncovič element. Bože, no tak teď to budem muset zase dělat znova. Bože, ty jsi takový cigán. Bože, ty jsi buzík. No nic. Tak se umím se nějak dostat. No jo, ale jak? No tak jo, takže pokud se vám dnešní party napadla, jak to líbila, nezapomeňte dát like a dejte ten komentář, takže já se s vámi naučím a čau.